Potřeba určitého ocenění a toho, aby jsme byli nějakým způsobem povzbuzení, aby nás lidi respektovali. Pak potřeba vlastně určitého bezpečí, domova, místa, kde se cítím dobře, kde jsem v klidu. A pak vlastně je to určitá potřeba nějakého životního poslání, aby jsme věděli, že náš život má smysl, že to, co děláme, má nějaký smysl. To jsme se o tom bavili, říkali jsme si, že i Janko Amos Komenský, stejně jako my, měl takovýhle potřeby na to.
nakonec, když se, jak jsem říkal, zatraktivňovalo tady bratislavské centrum, si vzpomněli ještě pamětníci na to, že... Dne 30. listopadu loňského roku vyrazila základní škola s cestovní kanceláří Kalousek na předvánoční výlet za hranice. Účastníci zájezdu nejprve navštívili Bratislavu, poté v Rakousku čokoládovnu Hauswirth a advent na zámku Hof. Všichni si atmosféru přicházejících vánočních svátků velice užívali, a to nejen proto, že byla umocněna i sladkou čokoládovou odměnou. Tedy, jak jsem se o zámečku dozvěděl, byla to moje žena, která mě o něm řekla jako takovou zajímavost, že se prodává zámeček v Brandýse nad Orlicí. Pak jsme začali sledovat zpozdálí jenom tím, že tudy občas jezdíme a viděli jsme teda ten poutáč a začali jsme se zajímat, co se teda tady děje, a proběhlo několik kol dražeb, do kterých se nikdo nehlásil, takže pak jsme se začali o to zajímat ještě víc. To stala ta poslední jakoby nehoda. Ty trámy uhnily, dřevomorka je tady jako narušila. Že jsme tady byli s projektantem vlastně a ten zámeček jsme prošli, aby jsme se podívali, jestli v jakým je stavu, jestli se udrží, jestli to není úplná ruina, že jo? A já myslím, nebo myslíme si, že ten zámeček má pevné základy, že prostě odolal povodní, tak vydrží další staletí, doufejme, ale nesmíme do něj nechat zatékat vodu a musíme mu dát nějakou životní náplň, aby tady někdo bydlel, nebo aby ho někdo užíval a topil v něm a větral ho a přežije ještě mnoho generací, jo? Takže to je určitě dobře mu dát šanci. A tak to máte tady jakoby kolik? Jakoby tří podlaží nebo? No přízemí, takhle to bylo první patro. A tady je vlastně, tohle je jako krov, že jo? On ten nebyl nikdy využitý, jako jo? Ale nevím, jestli vám to tady dosvítí teda, jo? Ale je jako zajímavý ten krov, jako to je moc zajímavá konstrukce, že jo? Jak to už tak bývá. To se mně zdá víc takhle těch poschodí, když jdeme z vrchu. No, jsou ale jenom tři. Ono to má takový
No, teď jsme zase v tom už přízemí. To byl správce vlastně. Tady byl správce, no. A ten je jako bohužel dost plesnivej, protože to je daný tím, že tam byly uspaný ty svody. Důvod, proč jsme se rozhodli zámeček koupit nebo se o něj začít starat, je i ten, že už máme velké děti a že si hledáme nějakou další životní náplň, aby jsme asi měli co dělat. No ono z interiéru se tady vlastně skoro nic nedochovalo, mimo těch dveří, zábradlí a té ozdoby stropní. A těch, já nevím, několik kousků nábytku, to je odvezeno někde v zákupech nebo v nějakém jiném zámku v depozitáři, takže ani nejsou součástí vlastně. Už nejsou součástí zámečku a je to jeden z důvodů, proč tady nemůže být nikdy zámek v tom starém slova smyslu, myslím v tom smyslu, kdyby se tady prováděly výpravy, protože tady žádné interiéry se nedochovaly, jo, takže určitě. Jaká bude další náplň zámku? Předpokládáme, že se sem přesune, tak jak jsem se domlouval s vedením radnice, že se sem přesune turistické informační centrum a pamětní síň Jana Amose Komenského. My bychom k ním rádi přidali kavárnu, která ty prostory ještě jako zpříjemní. No a tady v těch hornějších patrech by to bylo jistě ubytování. Takže na otázku, co přinese tahle změna Brandýsu, myslíme si, že snad hezkou kavárnu a otevření parku veřejnosti brandýské a samozřejmě ten sálek, který tam je, nebo původní jídelna, ta by se dala používat pro různé spolky nebo srazy, pro různé společenské akce, lokální koncerty. Takže co bych rád požádal brandýské občany, aby s náma měli trpělivost, protože to bude trvat několik let. Doufejme, že to všechno zvládneme se ženou, s rodinou, s kamarády, s přáteli a aby nám projevili nějakou podporu, jestli bude možná a aby se s náma těšili na to, že to tady jednou otevřeme a budeme se tady moc setkávat, posedět a užívat si krásného prostředí tohohle místa. Řekni, co se tady děje. Takže hezky dobrý den. Je tady 21. ročník Mariáčovýho turnaje, který pořádá odbor přátel SK Slavie Praha, který se na Florici. Je účastno 24 hráčů. Hrajou se 4 kola po 50 minutách. Vítěz bude znám poté ve těch 4 kolech. Thank you.
Právě se nacházíme v areálu lázní. Chystáme se navštívit novou ředitelku, paní Světlanu Jeřábkovou, aby nám pověděla nějaké novinky týkající se rehabilitačního ústavu. Dobrý den, paní ředitelko. Já první otázku, kterou bych vám položila, tak my už jsme to tady spolu trošku nakousli, ale jak jste se dostala k nám do Brandýse nad Orlicí? Tak já jsem vlastně se v podstatě na začátku loňského roku dozvěděla o výběrovém řízení, které je vypsané na obsazení vlastně uvolněné pozice ředitelky. Do toho výběrového řízení jsem se přihlásila a v podstatě jsem to výběrové řízení vyhrála, byla jsem vybrána na tu pozici, já jsem s tím výběrem souhlasila. Zajímalo by nás ještě, jak moc se liší současná vaše práce od vašeho minulého zaměstnání. Koukala jsem, že jste pracovala v Litomyšlské nemocnici. Ano, já jsem vlastně zdravotní sestra, nebo dá se říct všeobecná sestra, a v podstatě velkou část mýho kariérního života profesního tak pracuji ve zdravotnictví zhruba 36 let a začínala jsem jako na intenzivní péči, jako árová sestra, a dostala jsem se během práce k vedení lidí. To mě hrozně bavilo, protože dělat dobré podmínky pro zaměstnance není úplně vždycky jednoduché. Já mám ráda výzvy, takže jsem se o tu vedoucí činnost začala zajímat, a nejprve jako manažerka, poté jako náměstkyně ošetřovatelské péče, pak jsem rok dělala ředitelku ošetřovatelské péče v rámci nemocnic Pardubického kraje. Jak už jste zmínila, tak jsem dělala náměstkyni souběžně ošetřovatelské péče. No a teď po tom výběrovém řízení se věnuju vlastně ředitelské práci. Ono už v tom takový velký rozdíl úplně není. Je v podstatě úplně jedno, jestli řídíte 5 lidí nebo 50, ono v podstatě ty problémy jsou stejné, akorát jsou větší. Jo? Jinak by se dalo říct, že na všech stupních řízení se ty problémy prolínají. Samozřejmě jako ředitel máte tu největší zodpovědnost. Můžete prakticky za všechno. Myslím, že úplně tak jako kroky, které by viděli všichni lidé nebo občané Brandýsa a okolí, tak asi neděláme, protože ono nejvíc změn se samozřejmě odehrává tady uvnitř, a to je v podstatě to, že po mém nástupu jsme tady vlastně rozšířili a plánujeme a děláme komplexní rehabilitační péči. Že tady nemáme jednu metodu, která by byla upřednostňovaná na úkor těch ostatních, ale opravdu máme široký záběr a je to opravdu na zkušených odbornících, ať už lékařích nebo fyzioterapeutech, který mají plné právo a odborné znalosti, aby posoudili ten stav toho pacienta a naplánovali u něj ty postupy a cvičení a metody tak, aby co nejvíc tu soběstačnost pacienta a jeho zdravotní stav vlastně zlepšili. Takže si myslím, že ty změny, my hodně pracujeme na tom, aby ta péče tady byla kvalitní, ale jak říkám, určitě to není vidět jako tady před branami, ale spíš naši pacienti a zaměstnanci to hodně oceňují, a v současné době opravdu máme strašně hodně děkovných dopisů. Třeba za minulý měsíc je to 22 poděkování, což si myslím, že hovoří samo o sobě. Neřešila jsem nějaké zásadní stížnosti, spíš jsou to doporučení a náměty jako od pacientů, že občas jim vadí koupací čepice v bazénu a takové věci, ale víte co, ono je to někdy trochu úsměvné. Na druhé straně, já jako ředitel se snažím zabývat každým podnětem, protože když jsem potom na ten bazén šla a viděla jsem, jaké čepice tam máme, tak jsem musela dát ten pacientům za pravdu, že opravdu asi nebude nutné, aby jsme je používali. Otázka na závěr, která zajímá asi většinu brandyšťáků. Jsou služby rehabilitačního ústavu nějakým způsobem k dispozici i místním občanům? Děkuji za tu otázku. My samozřejmě cítíme i nějakou sounáležitost s městem Brandýs, takže občas se potkávám s panem starostou, nebo samozřejmě vím, že byl teď Kamasopus, ta další akce, takže se snažíme do nich nějakým způsobem zapojovat. A co se týká vlastně zdraví tady místních občanů, tak dokonce plánujeme, že bychom chtěli dělat jednou za 14 dní takové zdravé cvičení. Teďka vlastně
vlastně k tomu dáváme dohromady podklady. Měli jsme takový pracovní název, jako, protože spousta lidí sedí u počítače a tak dále, trápí nás bolesti zad, takže jsme chtěli vytvořit nějaké cvičení na bázi rehabilitace. Není to cvičení jako takové, kam chodí maminky si zacvičit, i když těm se taky nebráníme, ale že bychom dělali jak pro naše zaměstnance, tak pro vlastně občany Brandýsa tady jednou za 14 dní takové zdravé cvičení a uvidíme, jak se to bude, s jakým zájmem se setkáme a samozřejmě bychom do budoucna teďka rádi otevřeli ambulantní provoz a na tom teď intenzivně pracujeme, pořádám určité náborové akce jak pro lékaře, mladé, tak pro fyzioterapeuty, protože když bude víc zaměstnanců, tak samozřejmě budeme moct poskytovat i větší škálu těch služeb. Takže určitě bychom rádi tu ambulanci otevřeli a i teď teda, pokud je potřeba, přijde nějaký pacient a potřebuje nějakou péči, tak jsou to spíš jednotlivosti, které tady řešíme, ale do budoucna bychom tu ambulanci rádi jako rozjeli ve větší míře. Tak já vám děkuji mnohokrát za milý rozhovor. Přeju vám i rehabilitačnímu ústavu mnoho štěstí, radosti a děkovných dopisů. A myslím si, že se nevidíme naposledy. Hezký den. Stojíme před Sokolovnou, jednou z dominant Brandýsa nad Orlicí. Pojďme se zeptat místních občanů, zda vědí, že se v současné době rozhoduje o budoucnosti tohoto krásného místa. Dobrý den, my jsme z Brandýského videoobčastníku, můžeme se vás zeptat, vy jste místní? No. Tak my máme jedinou otázku, víte o tom, že se v současné době rozhoduje o budoucnosti Sokolovny? Něco vím o tom. A chystáte se být nějak aktivní v této záležitosti? No, to zatím ještě nevím. Nevím vůbec nic, ne. Víte o tom, že se v současné době rozhoduje o budoucnosti Sokolovny? Ne, nevím. Já tam jsem nikdy nebyla, bohužel. A jako budova se vám líbí? To je tady ta budova, ano. Dobře, tak děkujeme moc. Ne, já se, jediný dotaz, který mám, který jako, o který nám jde, jestli víte, že se v současné době rozhoduje o té budoucnosti. Víte? Dobře, to byla jediná otázka, děkujeme moc. Nevím. Nevíte. A co si myslíte o budově Sokolovny? Líbí se vám, nelíbí? Mělo by město nějak se pokusit aktivně využívat? Nemělo? Určitě, bylo by to dobrý, to je hezká budova, no. Kdyby se to zachovalo, tak by to bylo fajn. Tak děkujeme moc. Dobrý den, my jsme z Brandýského videoobčastníku a rádi bychom se vás zeptali, jestli víte, že se v současné době rozhoduje o budoucnosti Sokola místního. Víte, že nevím, že to slyším poprvé od vás. Opravdu? Tak to je zajímavé, protože nejste první, kdo to neví a přitom v současné době taková jako důležitá záležitost tady. Líbí se vám tady budova Sokola? Máte nějaké nápady, jak by se dala využívat? No nápady, já jsem udělal starý sportovec, takže jako je potřeba, aby se využila ta budova.